Ahoj, já vás vítám u mého dalšího nového videa a toto video bude první vánoční video a bude to vlastně DIY na adventní věnec. Tento věnec se mi strašně líbí, doufám, že se bude líbit i vám. Myslím si, že je to i jednoduché, takže by to mohli zvládnout děti nejmenší. Já teda doufám, že se vám toto DIY bude líbit, sice za týden už je advent, ale jako já jsem to dřív nestihnul, takže jako sorry. No a toto video je teda první vánoční video, jak už jsem myslím říkal. No a myslím, že za dva týdny bych měl vydat další video a to bude zase DIY na takové vánoční dekorace, bude jich tam jakože víc dokupy. No a už se zase obkecávám, takže jdem na video. Takže na tento věnec budete potřebovat polystyrenový kruh, odličovací vatové tamponky, nějaké ozdoby, 4 svíčky, podstavce pod svíčku a tavnou pistoli. Ze všeho nejdřív si vezmeme kruh a tamponky a něco, čím budeme zapíchávat tamponky do toho kruhu. No a jak jsem právě řekl, tak půjde o to, že budeme tamponky všude možně po obvodu toho kruhu zapíchávat dovnitř, jak můžete vidět tady. Stejným způsobem pokračujeme tak dlouho, dokud vlastně nebudeme mít celý ten kruh zaplněný. Když máme teda hotovo, tak si vezmeme nějaké vánoční ozdoby. Já jsem teda použil takové korálky, které jsem sehnal v Kiku zhruba za 30 korun. A budeme je přilepovat pomocí tamné pistole na ty tamponky. Necháme to pořádně zasknout a pak stačí už jen přidat podstavce pod svíčky a samotné svíčky. No a adventní věnec na světě. Takže to je konec videa, já doufám, že se vám toto video líbilo, doufám, že si to i zkusíte vytvořit, protože je to opravdu jednoduché, zvládne to každý. No a já se budu na vás těšit u dalšího vánočního videa. Merry Christmas!